Za co? Dobrý, tak objednám si taxíka, no. Neobjednám si taxíka. Dobrý, takže mi to tam teleportne s autem, ale zpátky mi to auto neteleportne a... Mě to hodí dorek dolů a hodí mě to automaticky pérem pod kolo taxíku, který mi rozdrtí koule a jsem instantně mrtvej. Zastav. Stůj. Stůj, taxi. No, hurá. Nejseš moc mladej na to, abys řídil, ale tak jako jsme přece jenom v Americe, no, Franklin tady. Why are we still here? To nestíhám, prdele, dělej, ještě tam vůbec zase něco. Franklin, ano. Strawberry. Franklin, skip, extra course, dělej. Dobrý, nice, žil jsem to. Co? Nice, máme vymaxovanou dodávku. Jdem hledat nějaký děti, teda. Ten borec si udělal kompletně kariéru na tom, že předělal hunger. Jděte slíst dolů, hoši, mám tady misi, potřebuji to dodělat do 11 minut. Já se poseru, ty vole. Jasně, pes umřel, vole. A co jako? Ježíši! Já mi teďka pomáhá, teď, že Ježíš řídí, ty vole, jako expert. Hovno. Ten objektiv, Ježíši, ale můžeš zůstat na tom objektivu, ježišmarja. Prost. Zajebte mě, jsem vinen! Odstřelte mě, trest smrti na místě, pojď! Pojďte, vemte si mě, přejedně, ty k***o, švestko, dělej! Jsem mezinárodně hledaný zločinec a terorista, po hlavy střílejte! Můžu přestat dělat furt tu samou věc už po šestý dokola, čete, puste mě! Nikdy. Já si chci po... Proč nemám Trevora? Jo, mám Trevora. Fake teleport. Fake. Dobrý. Masakr! Přijděte, svině! Kde jste ještě vy balistický k***y? Rajskou vomáčku z vás nadělám krvavou zmrdí. To. Tak čete, ale... Tohle vám přijde zábavný, přijímám to jako zábava, ty vole. Prosím mě ukončit. Kurva. Fix, čete, ale už. Já nemůžu hrát, to nejde. O můj, ať to udělají za mě ty NPCčka. Jdi do prdele. Střílím. Jo, díky, čete. Hovno, to jsem potřeboval. Don't hold. Já podržet zase! Co tady mám dělat? Sensitive touch? Prostě... Výborně, takže s ničím nepohnu teďka. Jsem se zasekl, protože na mě tlačejí dveře. Vy do prdele! Už zase, vole, musím vstup kříkou! Ježišmarja. Ježíši Kriste, tam mají pětkrát timer speed. What's up, man? Sit down and face forward. Now I don't have a lot of time. I know you need money. And I can tell you about Life Invader. Oh shit, y'all two did that? Look forward. We're two strangers having a friendly chat. And don't pretend that you liked Jane Norris. Oh man, I don't know, homie. I mean, yeah, the dude outsourced work to child slaves. Planning lies, forging evidence, anything we can do to take the battle back to these turds. Ten zombie. Ten je mi nějaký stan, už se těší. Desperate big bump in the price of their stock. Damn, man, all right, fuck it, I got you. Okay. Za co jsem dostal IK zase? Ne, teď nechci být ožralej. Ne, čete! Kurv...
mi, že mám si vybrat místo s dobrým výhledem na ten hotel. Co tady člověk má dělat vlastně minutu a půl? Můžu dát nějaký bomby a já prostě mu odpálím to auto, se na to můžu vymrdat. Aha, tohle jsem přežil, dobře, fajn. To je ten Mikesh, no, to jsou ty kočičí geny. To čekám jak v Afghánistánu na projíždějící konvoj. Jednu vteřinu předtím, než se spavnul! All pets attack player. Paní? Paní! Okej! Tak a máte to, svině. Nezabil jsem je, já jsem jenom vystřelil, zabil je ten masivní výbuch. Takhle funguje fyzika prostě. Zachraň mě, lesce! Mě to nechte dohrát, prosím. Či jak ho trefím, když ani ho nevidím? V blízkosti to uvidím. Mám tak malý low render distance, že se to ani, že to se nevyrendrujou ani ty postavičce vlasy. Ty seš čurák, ty vole. Dobrý, dobrý, infiltroval jsem to, děkuju čete. Děkuju čete, děkuju. Jste hodní. Já... Máš rád ty mobilní hry? Mám, no, mám. Hold left. Ne, ajte! Kurva, vy mě hodíte, Šimon řekl, když já ani nevidím celý obraz, takže ani jsem neviděl, jestli to mám fakt zmáčknout, anebo ne. Na co chceš čekat, co chceš připravovat? Vyleze cápek, dáš mu hlavu, GG, na co tam potřebuješ chystat hodinu a půl? Fakt taková panda čuráků, to není možný, ty vole. Doufám, že se bavíte hodně, doufám, že si to užíváte. Já nebudu ani čekat, ty vole, prostě tady umáš, i to tam pošlu z voleje, vole. On žije. On žije. Neříkej mi, že přežil. Ne, ne, ne. K***a, tam nebylo Simiences! Vy jste takový práci! Jdi do prdele. Přesně takhle to vypadalo, když jsem nejel na koleje. Přesně takhle jsem z toho sluníčka měl vizi. Tam to je na sračku! Si beru zase taxíka. Ne, jdi do pr... Stůj! Já si to pamatuju, to bude ve vestičce. Já ho najdu, on se zasekne na nějakým semaforu. Já ho dohoním, vezmu si toho taxíka, jestli vám to líbí nebo ne. Jsem tady, unlucky, no, unlucky. So where do you wanna go? Ha, na mě nevyzrajete, čete. A few moments later. Jo, Danuše, hovno! Čete, víte, že už jsem tam skoro byl? Já to musím lednout na kola. Možná přežiju, možná tam musím dojet, jenže já to neovládám! Já to k***a neovládám! Nice, let's go, GG! Přežil jsem, nice. Na mě nemáte, čete. Sice to má kola trošičku shaderem, ale... Co jste tam zase dali, že to crashlo?